Ahoj, děti! Dnes se podíváme na stranu, která je nadepsaná H2. Začínáme prvním cvičením. Je zde jednoduché zadání. Přečti sloupce. Sloupce slov přečteme nejdříve společně. Tak se do toho pustíme. První sloupeček. Čteme. Nádech. Hanna. Hela. Heda. Hinek. Druhý sloupeček. Husa. Hora. Nohy. Váhy. Třetí sloupeček. Nádech. Hází. Holí. Sahá. Váhá. A pozor. Ve čtvrtém sloupečku. Na to O. Ano, čteme. Hou se houpá, houká, touha. Tak zvládli jsme společné čtení celého cvičení. Nyní prosím přerušte video, ještě si slova přečtěte a přitom k obrázkům najděte vhodná slova, která označíte. Prosím, přerušte video, vraťte se, budeme ještě procvičovat. Výborně, tak šlo vám to, a nyní se podíváme na ty obrázky. Takže k tomuto obrázku dívky jste vybrali, jaké slovo? Aha, já jsem se měl spíš zeptat, jaká slova, protože. Dívka se mohla jmenovat Hana, Hela nebo klidně i Heda. Mhm, dobře, tak jste to vyřešili takhle. Ale tady jsou. Aha, a to slovo nemohu najít. Kde ho najdu? Sloupeček, slovo. Mhm. Druhý sloupeček, třetí slovo nohy. A ještě další. Co tento chlapec dělá? Hází. A to je hnedka tady. Výborně. Takže jsme si zkontrolovali a po porovnali řešení k těm obrázkům a sliboval jsem procvičování. Tak jdeme ještě jednou na ta slova a dám to rychlostí 3. Čtěte na hlas. Hana, Hela, Heda, Hinek, Husa, Hora, Nohy, Váhy. Hází, holí, sahá, váhá, house, houpá, houká, touha. A slovo Hana už jsme měli. Výborně. Tak, to je další procvičování. A na závěr tohoto videa si přečteme všechna slova psacím písmem. Takže vidíte původní cvičení, teďka toto cvičení. No a když čteme psacím, tak čteme pořádku. Zkuste nadechnout se na začátku řádku, vydržet s dechem přes všechna slova a hlasem dupat na první slabiku. Zkusíme to? Tak jdeme na to. Nádech. Hana husa hází house. No to už je jak skoro jako věta, no, ale trošku nesmyslná. Dobře, druhý řádek. Nádech. Hela, hora, holí, houpá. Další řádek, zase se pořádně nadechněte. Heda, nohy, sahá, houká. A poslední. Hinek, váhy, váhá, touha. Výborně. Jestli jste si někde trošku pomohli přídechem, nevadí. Já si myslím, že jste zvládli slova prvního cvičení, ale máme zde ještě další interaktivní cvičení, která probereme v následujícím videu.